in this lagoon. I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Já. Chtěl bys míček? Tak si pro něj pojď, Klaude. Monster 3! Nazdar, sestřičko. Co pak tě žere? Že by blechy? Nedělej, že nevíš. Proč pak jdeš s Drakularou na ples? Heat se choval jako Heat. Dobře, Klaude, sedni si, zůstaň. Zkouška poslušnosti. Na téhle straně mám kamarády a tady mám zase rodinu. Tak se mi to líbí, takže se do toho nemíchej, chápeš? Je to moje nejlepší kamarádka. Jestli uděláš cokoliv, čím jí ublížíš, tak si tě naklepu jako řízek, rozuměl? Přestaň prčet, sestřičko. Je to pěkná goulka, to jo, ale já znám Drakulauru už od dob, kdy jsem byl štěně. Pohoda. To je plášť smutku. Ozvem se vám? Dneska je velký den. Velký den? Proč? Co pak víš? Já nic, jen se nemůžu dočkat, až si zafandíme. Jo, jasně. Zafandíme, jo. Vím, že jsme teď nebyli nejlepší. Dneska večer to rozbalíme. Uvidíš. Neoblečeš se do dresu? No jo, jasně, už jsem se chystala. To je ono, tak to má být. Proč jen mluvit, když můžeš fandit? Juhu! Proč na sobě nemáš dres fanděsiče? Ptám se tě, proč na sobě nemáš dres fanděsiček. Čeká nás soutěž, ty se vůbec netěšíš? Jasně, že jo. Dneska nás čeká velký večer. To vsaďte sáky a pro Kleo zafandíme tip-top. Běž se převlíct. Běž, běž, běž. Tak rychle. Co? Zeptám se tě jako gůlka gůlky. Je mi divný, proč jdeš s mým bráchou na ples. Provedla jsem ti něco? To ne, není to divný. Doufám, že ne. Nechtěla jsem... V pořádku, pokud tam půjdete jako kamarádi. Co? Jo, jasnačka. Kamarádi, morďáci. Ten límeček je novej? Vypadá senza. Jen kamarádi. Hrozný napětí. Takhle to přece už nemůže jít dál. Dneska musím říct Klaudovi, co cítím.